Pražské centrum sociálních služeb nabízí aktuálně desítky volných míst pro lidi bez přístřeší v noclehárně na lodi Hermes. Ta kotví na Rašínově nábřeží a otevřená je celoročně. Mají tam teda čisté lůžko, mají povinnost se vykoupat, vysprchovat, je možnost si vyměnit staré špinavé oblečení za nové. V tuto chvíli je tam podmínka vstupu 20 korun, symbolický poplatek a střízlivý stav. Vedle stravování a noclehu v 6 lůžkových pokojích mohou návštěvníci lodi navíc využít i další služby. Loď Hermes nabízí služby například zdravotní ošetření, dvakrát týdně je otevřená zdravotní ošetřovna, kde klient může se doléčit na věci, které vznikly jako neduhy jeho sociální situace. Jednou týdně dochází psycholog, jednou týdně dochází právník. Z 233 lůžek je na lodi Hermes v tuto chvíli více než 140 volných míst. Noclehárna je otevřená vždy od 7 hodin večer do 6 hodin ráno. Od 1. prosince až do konce března příštího roku pak Centrum sociálních služeb Praha zahájí takzvaná zimní opatření. V tomto období se otvírají další zařízení, další noclehárny. Zvětšuje se kapacita noclehárn, otevírají se denní centra, běží terénní programy 24 hodin denně, jsou posílené tyto terénní programy a spolupracujeme při nich se všemi neziskovými organizacemi, které poskytují služby osobám bez přístřeší. Od začátku prosince se tak ve všech pražských noclehárnách, tedy v Michli, na Vackově a na lodi Hermes, zvýší kapacita o stovky dalších míst. V metropoli má tak možnost přečkat nepříznivé zimní počasí až 1200 lidí bez domova. V tomto období navíc zcela bezplatně. Kristýna Svobodová, Televize Praha.